Rekviem za Meruňku, Viole. Zahradou roztažené torzo Meruňky, plných 75 sklizní byl tu kmen. Od rána jeden přelomený život. Trávník proložený šrámy bouřky, lidé zvadlí krupobytím, za okny hřmí včerejší nečas a v umyvadle hnědá voda zpoza nechtů. Kůl na hostí hrábě, sekery a pily. Už je to za námi, jsme rozraženi.